já se bojím, jo, takže já chodím vždycky s někým. Připni se na Michala, Michal to vybírá a letí dobře vždycky. Jakoby sklady už jsem nehrál hrozně dlouho. Fakt jakože vždycky, když jsme hráli, tak jen dva, no. Jeden tým vidím. První baráky a vršek. A jeden jde s náma úplně na klus. Šel mi tady na tu budku, jo? Kdo je se mnou v baráku? Já. Je v té budce. Tak on nejde, vole. Ty vole, kam! Leží tam. Na žlutý leží. Máte problém, nice, jako? nice. Dobrý, už je hotovo. Je totálně blokl, vole. Já vím, no tak sorry. Jeden už je dole. Asist. Dobrá práce. Nevím, co si myslel, že se stane, když se tam sem půjde. Tu čtyři, jo. Tady hele, vidím borca. Jdu po mě. Na Marce jde, na zelený. Nějak jdeme. Zatím ne, mám akorát jedno. Já nechci být ten, co první umře. Headshot. Jsou tam dva na žlutý nahoře. Dostali hity oba. Mok nahoře. A žlutý, jo. Baráku vevnitř jsou, je tam nokvej. Přiběhají na nás. Jo. Už by měl jenom jeden. U nás. Dva nás vybíhají. Ty vole, není možný. Jeden už je dole. Jeden už je dole. Ten tam kalufa, jdem jim pomoct. Tady byl. Už. Já jsem dole. Knock. Jeden knock. Uuuu. Ty jsi měl klabu? Ticho. Jaká lufa, to jsem já, vole. Já nevím. Jdi do prdele. To se omrlo. Pohoda. Vydrž. Všichni. Já neviděl Marku, fakt se omluvám, promiň. Pohoda. Pohodě. Ještě? Jo, ale tak, jsou další, tak to je, nevím, se tady berou ty vole. Dva týmy, no, tady byly. Mám tři. Ale byla tam. Jako trošku jsem se lek, že jsem si říkal, ty vole, kde jsem jim vzal dozad, ty vole, au. To je prostě klasický golfa, ne? Solaru. 300. Není na střeše? Ček Solaru spíš jde. Jo, Solaru nás spíš. No a bazuku, ty vole, beru si. Jo, já jsem měl bazuku. Jo, u Solaru je venku. Jdu na to. U Solaru nok. U Solaru dojelděnej. Tam byli dva? Na zelený je jeden. Toho jsem nokl, na zelený jsem nokl. Já taky jedno. No tak tam byli dva. Tak tam jsou dva, jeden tam nokl, ještě jednou jsem dorazil už. Okej. Okay. Jo, v baráku. Tamhle. Mě nevidí, ne?
dostal hlavu. Te hlava, jo, fakt. Kde? Zrovna když jsem se výhal. Kde? Tam v tom baráku. Je noklej. Jdem tam, nebo ne? Já nevím. Chceš? Vyhujte se, zabijte. Jo, asi jo, já se musím vybanažovat tam. Nemám. Jak to mu proprej to tahá, jo. Tak už mám 4 nebo 5 jich mám už, vole. Nevidím. Neslyším. Jo, zvedlí jsou. Jsou zvedlí už, jo? Dva jsou tam teda v tým bárem, na žlutý. Já tam hodím smoke do placu, ať píknou. Nebo k mě, kouká po mě, po vás kouká. Noklej nahoře. Nice. Tak asi jdem, no. Tak asi jdem, cábo. Teda cábo. Kalufa. Běžte, běžte klidně. Oh no, někdy mi volá. Aha. Jaký, to byl můj flash. Knock. Ještě tam je jeden. V tom rohu je noklej vpravo, ale podle mě byl jeden doleva, bacha. Budeme se týt spolu kalufa a zabít ho. Tak pojď první. Běž, běž, běž. A nezastavuj, jo? Vlevo, podle mě. Nice. Patnej kol, kurva, pěkně jsem se obětoval. Kde seš? Jak seš, jak se, kde ses dal dole, vole? Já jsem skočil na spodidla, jak jsem začal střívat. Teda, na spodidla. Spodidla, vole, to je borec. Zabrady. Máme někdo Michalův čip? Jo, jo, já mám. Pojďme do minuty ho zvednout. Sem. Já čeká potřebuji náboje. Minimaster. Jazu. Ať nemusí čekat, ty vole. Všechny jsem zabil. Sakra. Jdu. Dobrá práce mu pro, jste chtěl říct. Jo, jo. 6 kg 1 assist. Prostě silvestrovský aim, no, dneska jsem zapl. O, dívej, sábo, co je teď za schovku. Je tam. To je možná bot. Si dáš stranu, že tě střílel bot, vole. Bot. Ježiši krist. Ach, já nevím, ach, bože, to je prostě. Já když hraju s Mooperem, tak všichni mě přijdou jako botí, no. Tak na ty žlutý už je zóna. Po mě střílí. Asi jsi žlutý zrovna. To už jsou hráči, no. Jsi žlutý, no. Jo, jo, je tam. Na střeše, nebo kde? Jo, na střeše. Jo, tady na rohu. Na růžku, tam. Nevidím ho, jo, už ho vidím. Teďka tady. Zelená. Dostal. Z N24. Nebo možná od tebe. Dostal zase. Kam střelíte teď? Na zelenou. Odběhl dolů. Ne, ne, ne. Kluci, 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 pamat, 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 pamat. Já tě dostanu. Nahoře. To je čtyřka. No, možná ne. Ještě nejde, ještě nejde. Smokuj to, no. Střílejte a smokuj to. Oh no. Tak nic. Jsem za kamenem, ale ležíme oba, ty vole. Ale v prdeli. Jste v save'u nebo mám hodit? Já jsem, no, ale musíte se mi nějak doběhnout. To je v hajzlu už, tady jsem se... Alfa to možná dá. Jak to chcete tam se dostat, že jo? Alfa se dostane. Smoky, no. Já zvednu mu pra, jo, běž do zóny. Okej, okej, okej. A možná tam hejt nejřív, ještě zkusím. Smokuj se, smokuj to. Máme tak... Já nemám smoke. Já mám dva, když tak. Jste v lodě? Nebo chcete smoke? Zatím ale musíš poběhnout do zóny pak, jo? A ona ještě já mám baťoch, já mám baťoch. Hodil jsem vám smoke pak. Já mám baťoch, já střílám. Máte po cestě dolů smoke. Nice. Jo. Já hodím další dva kalufa. Na silnici, na sil... Michale, u tebe kousek. Já jdu zleva.
dobře. Vás nesmí noknout. Je tady pořád. Tady na Marce, na zelený. Už je u něj, už je u něj za tím nakladňákem. Jo, on mi střílí další. Jsem tady. Za nakladňákem ho nevidím, koukám na ten smoke, ale... Je tam ve smoku, no. Musíme přeběhnout cestu, hoši. Nebo? Tady je bacha, na zelený. Dva jsou tam. Už prošli. Tady jsou, na Marce. Nokla jeden. Nice. Házím tam blue zone. Hotovo, hotovo. Je tam ještě baráku, bacha, tady je baráku ještě. Na modré. Ty vole, přebíjám k tobě. Mrtvý? Ne, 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 jenom odražený. Jo, je živý, je živý. Dostal? V tom baráku pořád, jo? Slyšíme ho. Teďka musí healovat. Je tady někde před náma hnedka na kus. V té další místnosti dole, podle mě. Přebíjám procent, na zelený. S tím reglám si přijde. Háže. Jo, mezi nama, mezi nama. Vyskočil ven. Vyskočil ven. Mamo. Zvedačka. Ty ho máš. Zvedáš? Jo. Píčo, to byl kokot. Chceš prsty? Pojď. Dobrá práce, kluci, jsi dobrá práce. Smoke, prosím, vyhoď jeden. Nemám smoke. Jo, na modrý, no. Tady je, vypij ho ven. Jo, po mě. Dvě. Dostal tři hity, modrá. Už tam budu, vydrž, dám mu. Já vím, že mu tam BZ-ko. Druhý. Šel doleva, šel doleva. U mě. Na zelený, na zelený. Koukám to kalufu. Stáho to do baráku. No, ok, jeden. Já tě nestihnu doběhnout asi. Zvedám někoho, nevím koho. Michal. Hele, Ondříš, to jsou naši. Ty pičo. Ty pičo. On mě vyběhne. Dělej. Ty kokos. Jsem nedoufal ani, že stihnu tohle. Ty vole, ho nestihnu. Já ho taky nestihnu, nemůžu. Nechat se zabít našima. Jsou to naši, viď, ten Ondříš a to. Jo, revene to. A kde jsou, pro kam stříš? Tady je, na žlutý, je za schodama. Kalpo vypadá drop. Já jim tam hodím C4. Mámo. Pacha. Tak já už jsem odjistil C4. Ne, Cabo nás zabije! Tady nás zase zabije, vole! Pachaj tam volta. Jo. Mě si ho lutnite, já už jsem trojku, vej. U tebe? Pachaj C4, no. Cabo nás zase chce zabít, vole. Sorry Michal, no, tam nešlo nic, co jsem... Groza tady již tak... Ale všecky to stahuje na mě, pojďte ke mně, hoši. Ty vole, já jsem teďka do fightu, máme střed? Já ne... Já potřebuju nový gear, skalufa, všechno potřebuju nový, že jo? Modrá marka drop. Co u mě? Běžej, k tobě dva, jo. Klidně střílej. Já neviděl, já měl daleko. Nahitovaný jeden. Běžím vám pomoct. To jsou 4 poslední. 3, 2, 2 poslední. Běžím. 1, poslední 1. On je tady vzadu, no. To si tě nasr.
Nice. Promiň. Zase ho nacolil. Já jsem tam sedl před něj. Zase ho nacolil, vole. Tak to je chaotická hra, ty vole, zase. Pro mě teda aspoň. Telefon, pak jsem nevěděl kam běhat. A doslova jsem měl 1 kill, ne 3 killy a 5 asistů. Já jsem spokojený, 9 killů. Fakt? Jo, 9 killů a posledního jsem zabil, takže bude video! Vamos! Ukaž, kolik bychom měli damage? Já si myslím, že jsem 1000 měl. Ty kuda sába. Jo, já jsem něco nastřílel. Ježiš.